Když mluvíme o tom ústavním soudu, o SPD, tak má šanci uspět u ústavního soudu s těmi námitkami? Nemyslím, rozhodně nemyslím, že by to mohlo být relevantní v téhle fázi, protože to, co můžete ústavního soudu namítat, je protiústavní procedura schvalování zákona. V tomhle případě by to byl pandemický zákon, takže v případě, že by se našlo 41 poslanců, kteří budou zpochybňovat ústavnost přijetí pandemického zákona, tak pak by bylo možné uplatnit různé námitky. Jakkoliv to, co jsme teď viděli ve sněmovně, se vlastně ještě vůbec netýká pandemického zákona, týká se pokusu o vůbec zahájení schůze. A když bychom přemýšleli o tom, že by bylo napadnuto jenom to, o čem teď mluvíte, to znamená jenom ten pokus o zahájení schůze, tak k tomu neexistuje žádné řízení, kde by to mohl ústavní soud přezkoumávat a tím pádem neexistuje ani žádný relevantní navrhovatel. Takže pakliže by to chtělo SPD udělat bez vztahu k pandemickému zákonu, nejde to vůbec, a chtělo-li by to udělat se vztahem k pandemickému zákonu, tak je vlastně to, co se teď dělo, předčasné, že se to netýká projednávání pandemického zákona, takže ani tam by to nemělo význam. A k té druhé věci, která tady padla, tedy návrh poslance Bendy, že by se měl změnit jednací řád, jaké jsou vlastně možnosti změny jednacího řádu, na čem by se mohli poslanci shodnout, pokud by opravdu tu změnu prosadit chtěli? Ono existuje asi víc možností, co dělat s jednáním poslanecké sněmovny. Ta jedna je v zásadě faktická, protože vezmeme-li v potaz, jaká je u nás praxe řídících té schůze, to znamená předsedů a místopředsedů, tak oni jsou dosti pasivní a jde o to, jestli by ta role nemohla být o něco aktivnější, třeba ve vnucování pravidel jednacího řádu, což by se týkalo zejména toho, že by měli klást větší důraz na to, jestli poslanci mluví k věci. U nás zejména v těch obstrukcích se má za to, že v zásadě každý může mluvit o čem chce a jak chce dlouho, pakliže sněmovna nestanoví řečnickou dobu, a pokud stanoví řečnickou dobu, tak zase mluví o čem chce. Proto jsme v minulosti zaznamenávali ty četby básní, recitace básní, respektive četby telefonních seznamů, což evidentně se málo kdy týká předmětu jednání sněmovny. Takže zaprvé by měli být ti předsedající aktivnější v tom, aby odnímali slovo, to je asi první vrstva. Druhá vrstva týká se toho, že v poslanecké sněmovně existuje řádka různých prováděcích usnesení k jednacímu řádu. Jedno z těch usnesení bylo právě využito včera, přičemž to usnesení je dosti sporné. Využívá ústavní konstrukce, kdy poslanecká sněmovna může si vynutit účast člena vlády, ale myslí se tím v konkrétním případě a konkrétního člena vlády, zatímco v roce 96., pokud se nemýlím, poslanecká sněmovna přijala paušální usnesení, které nutí celou vládu, aby byla přítomna na schůzi sněmovny právě v době, kdy se schvaluje pořad a než se schválí pořad. Takže pokud bychom zkoumali vůbec základ, ústavní základ toho usnesení, tak se mi zdá být sporný, přičemž tohle usnesení potom zjevně může sloužit jak k tomu, že opozice tlačí na vládu, takže i vláda tlačí na opozici. Takže tahle usnesení by měla být zrevidována a některá z nich by možná mohla být zrušena, a jde o to, jestli by naopak některá nová nemohla být přijata, která určité mezery nebo nedokončená souvětí, chcete-li, v jednacím řádu by dořekla způsobem, který by umožnil jednání sněmovny o něco efektivnější a racionálnější. A pak je ta poslední vrstva, poslední balík, a to je explicitní změna jednacího řádu, který je z roku 95, je, řekněme, plodem určité polistopadové euforie nebo určitého polistopadového étosu, který kladl velký důraz na jednotlivého poslance, což popravdě řečeno není úplně obvyklé, díváme-li se na západ od nás, protože nejde jenom o to, aby se všichni vypovídali dle libosti, ale jde taky o to, aby to parlamentní těleso bylo akceschopné, aby bylo schopno generovat nějakou politiku, a v tom generování politiky hrají menší roli jednotlivci a větší roli politické strany, respektive frakce. Takže ty západní jednací řády, přestože se od sebe pochopitelně liší, kladou menší důraz na jednotlivého poslance a jde o to, jestli bychom se neměli vydat tímhle směrem. A je to tady tím, že máme málo poslanců, že zkrátka proto jsme mohli mít ta pravidla jednacího řádu dosud benevolentnější? Určitě to hraje roli, když byste byla v podmínkách britské dolní sněmovny nebo spolkového sněmu německého, tak pokud byste měla náš jednací řád, tak už se ty parlamenty dávno rozpustily, rozpadly, respektive byly svrženy nějakým revolučním aktem, že takhle by to těžko mohlo fungovat. Takže ten počet lidí asi určitou roli hraje. Možná taky poměrně dlouhou dobu hrálo roli to, že ty obstrukce
nebyly úplně četné, že se soustředěvaly do určitých vln, nicméně v posledních letech měli jsme možnost sledovat třeba pana poslance Volného, který ve spojení s panem poslancem Bojkem byl schopen už velmi efektivně brzdit jednání poslanecké sněmovny a teď to vidíme na novo v režii SPD, takže ten náš jednací řád umožňuje poměrně malému počtu lidí, pakliže součástí toho počtu lidí jsou i privilegovaní řečníci, tu sněmovnu držet opravdu na velmi krátkém provaze, dá-li se to tak říci. Vy jste tady mluvil o té inspiraci v zahraničí, takže mám to chápat tak, že takové to čtení básní nebo to, co jsme viděli právě u exposlance Volného, že to je české specifikum? To si netroufám úplně tvrdit, že to nikde jinde na světě nenajdete, to si myslím, že ne. V tomhle případě by stačilo zrovna řídit se tím, co v jednacím řádu máme napsáno, takže stačilo by asi být aktivnějším předsedajícím, ale jde mi spíše o to, o čem mluví můj kolega pan profesor Winter, když popisuje různé typy parlamentní kultury, kdy klade proti sobě to, co označuje za parlamentní kulturu improvizovanou, což je ta česká poslanecká sněmovna, kdy nevíte úplně přesně, kdy se o čem bude hlasovat, nevíte úplně přesně, jak to dopadne, nevíte úplně přesně, jestli se vůbec bude hlasovat. Vypadá to, že v zásadě úlohou poslanecké sněmovny je být právě kulisou k tomu, aby všichni poslanci řekli všechno, co mají na srdci, místo aby byla přednášena zásadní stanoviska politických stran a politických frakcí. A proti tomuhle modulu improvizované kultury klade, řekněme, kulturu usměrněnou nebo režírovanou, která může mít různé subtypy. Jedním takovým příkladem je Velká Británie, jiným příkladem je Německo. Tak my se těžko můžeme inspirovat Velkou Británii, protože nemáme formát dvou politických stran a nemáme tu dlouhatánskou tradici, takže my bychom se patrně měli inspirovat Německem, respektive Rakouskem a hledat nějaký balanc mezi možnostmi vlády, respektive vládní většiny a možnostmi opozice. Tedy na jedné straně kritiků, těch, kteří mají být slyšeni, a na druhé straně těch, kteří byli voliči vybráni k tomu, aby vládli. Ve chvíli, kdy to vypadá tak, jako to vypadá v poslední době u nás, to působí dojmem, že je v podstatě jedno, jak dopadly volby, kdo vyhrál, nevyhrál, s jak velkou většinou, protože se stejně nehne z místa. A to se mi zdá, že není úplně nejšťastnější vzkaz pro českou demokracii, respektive pro české voliče. A teď mi řekněte s ohledem na to, co jste tady teď říkal. Myslíte, že se opravdu nakonec někde budeme inspirovat, nebo že ta naše debata dnes večer je spíš hodně hypotetická? To je těžká věc, protože právě protože máme zkušenosti s těmi obstrukcemi z minulosti a je to ta vzdálenější minulost, je to EET a je to ještě v delší minulosti, hlubší minulosti, třeba zase obstrukce ze strany sociální demokracie, tak se nedá říci, že bychom zkušenosti neměli a když ty zkušenosti máme, mohli jsme je promítnout v to, že jednací řád změníme. Jenomže problém je samozřejmě v tom, že se velmi často politickým stranám nelíbí obstrukce, když ji provozují ti druzí, ti zlí, zatímco když ji budou v budoucnosti provozovat oni, ty politické strany, tak ta obstrukce už nebude tak ošklivá, protože ten účel, ten motiv bude ušlechtilý. Ale problém je v tom, že my to musíme změřit jako institut. Tak buď jsme s obstrukcemi smíření, a pak nám ale holt nemůže vadit, když to dělají jedni, že to dělají i druzí, a nebo nám obstrukce z ideových důvodů vadí, ale pak nám musí vadit, ať to dělají jedni nebo druzí. Takže buď se s nimi musíme smířit, a nebo se s nimi musíme vypořádat změnou jednacího řádu. A tohle se mi zdá, že je zásadní mentální blok, protože v české politice, možná i té ústavní politice je poměrně běžné, že byste si přála, aby to pravidlo bylo nastavené tak, aby vyhovovalo vám. Zrovna vám, když máte většinu, zrovna vám, když máte menšinu. Jenomže to nejde. To pravidlo zkrátka musí být nastaveno tak, aby vyhovovalo většině bez ohledu, kdo jí má, nebo menšině bez ohledu na to, kdo jí má. A proto je relativně obtížné sejít se u nějakého pomyslného kulatého stolu a najít nějaké řešení, protože pochopitelně všichni ti účastníci do toho promítají své zájmy, velmi často ty bezprostřední, momentální, aktuální. Tak uvidíme, co nastane za pár let. Jan Kysela, ústavní právník, hezký večer vám přeju. Děkuji, nashledanou.